Další utkání, kterého se chci dotknout, je zápas Pardubice-Plzeň, protože tam zajímavý moment nastal už v 36. vteřině. Denis Halinský fauloval Pavla Šulce, ale byl okraden o rekord, protože nefungoval monitor, když se rozhodčí šel podívat, takže to dlouho trvalo a on tu červenou kartu dostal tedy až v 6. minutě. Jo, víš? Jo, jasný, jo. Kdyby rozhodčí udělal hned, tak je to 36. vteřina, je to rekord. Já bych mu nechal. O tenhle rekord nestojíš, ale. Já bych mu dal cenu Martina Fila. Vím, kam víříš, ale tady o ten rekord nestojíš. Nestojíš, no. Nestojíš. Zažil jsi to někdy, že jako třeba si nebyl dobře jako namotivovaný ten zápas, nebo byl si přemotivovaný, blbě jsi to uchopil v těch prvních vteřinách a předvedl si nějaký jako zbytečný zákrok? No tak asi jo, ale nikdy to nebylo tak, že by to bylo na červenou. Ale tady je potřeba říct, že díky VARu vlastně a díky tomu, jak se posuzují tyhle zákroky. A díky tomu, že tam byl druhý monitor. No, díky no tomu, hlavně. Byl, tak se to dá dohledat, ale většina těchto červených karet vzniká ze špatného zpracování. Tady do tomu ještě překážel Kamil Vacek, jestli se nepletu. A bohužel pro Halinskýho to byla červená karta, bohužel pro celý Pardubice. Protože ten zápas, já jsem se nejtěšil, jsem si říkal, Pardubice Plzeň, to bude skvělý zápas. On nakonec tam byl, pět gólů, skvělý. A pozor, tak to nebylo za 15, tohle byla liga, ne pohár. Takže bylo 25, no. Bylo 25 pro hlavního, pro VAR, to bylo míň, jako jo, ale tam nevím, kolik to je, ale rozhodně ne 15. No ale plus teď pojistná událost ohledně toho monitoru, takže ono ani tady, jako teď to někdo musí zaplatit samozřejmě, to rozbitý. To nebude tak jednoduchý. No jo. Ale tam bylo zajímavé sledovat vlastně, co ty oba dva týmy, jak se čekalo. Ta prázdnota toho čekání, až ho najdou. Ta hrůza v těch očích těch lidí, kteří to hledají, ten monitor. Že ten rozdíl, no tak co, tak si to dej, tak tam přijdu ty dva. Taky to bylo nádherný. Ale zase, jako by mimochodem, skvělý zápas. A to je šíle, to říkáme opakovaně. Ale je to opět ten důkaz toho, kam se ta liga dostala během téhle sezóny. Že tohle utkání bylo nádherný, z pět gólů. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.